请你剪掉。Kluci, nechte ten míček na pokoji. Leoši, ty hamoune, hnusnej, mrňavej, tak jim nevíste neskutečný. Co je tohle? No, hele, tady si vem tohleto. Marfi, ne, že to sebereš. Pojď, honem, Filipku, kam jdeš? Kam krátíš? Kam krátí Filipek? Kam krátí Filipek? Ale podívej, tady je Méďa. Ale. Devinku, ty nepřemýšlej. To je nebezpečná kombinace. Tady máš bubáka. Já ty si chtěl ten úzel tady ten. Tak na. Co ty má princeznu malá, tak pojď. Honem. Zlatičko. Ty jsi kukačka, viď? Ty jsi kukačka. No jo. Když jste vrtí chvosti, malý Filipku. Filipku, pověz taky honem. No pojď. Já vím, že jsi dostal výchovnou lekci, kamaráde, ale těch ještě v životě bude. No. Těch ještě v životě bude. To tě nesmí odradit, víš? No, to je život. On ti dá vždycky někdo po držce, musí se zvednout a jít dál, víš? Brazil, ty nekoukej. Ty už se dostala čočku. No, taky šikovnej Filipek.